Dobrý den, jmenuji se Petra Slavkovská a vítám vás v novém roce 2016. Dobrý den, jmenuji se Milan Dvořák a oba se o vás staráme na účetním portálu. Dnes bychom vám rádi představili další číslo měsíčníku pro veřejný sektor a neziskové organizace. Jedná se o první číslo roku 2016. Do dnešního měsíčníku nám přispěla paní Lenka Zábojová svým článkem o novele vyhlášky číslo 410 z roku 2009, sbírky pro rok 2016 a paní Simona Pacáková s článkem Konsolidační vyhláška státu. Ano, článek paní Lenky Zábojové se zabývá komentářem k finální novele vyhlášky číslo 410 z roku 2009 sbírky. Novela vyhlášky navazuje na velkou novelu zákona o účetnictví. Novelou bylo zrušeno účtování na účtech 044 a 045, což jsou uspořádací účty u technického zhodnocení dlouhodobého hmotného a nehmotného majetku. Na účetním portále nepřehlédněte prakticky aktualizovaný přehled pro majetek podle vyhlášky číslo 410 z roku 2009 sbírky. Naleznete ji v sekci Přehledy v části Průvodce ČUS veřejný sektor. Dále mě z novely zaujalo náplň účtu číslo 139 s názvem Ostatní zásoby. Účet nově obsahuje nemovité a movité věci za účelem bezúplatného předání, s výjimkou bezúplatného předání mezi vybranými účetními jednotkami. Například obec koupí pozemek, jehož součástí je budova za účelem daru místnímu Sokolu. Obec bude účtovat o nákupu nemovitosti na účtu 139. Ve finančním zpravodaji číslo 7 z roku 2015 byly zveřejněny změny českých účetních standardů pro vybrané účetní jednotky pro rok 2016. Ministerstvo financí České republiky již zveřejnilo úplná znění českých účetních standardů. Novela těchto standardů navazuje na velkou novelu zákona o účetnictví a vyhlášky číslo 410 z roku 2009 sbírky. Můžete se těšit na článek jako komentář novely českých účetních standardů pro vybrané účetní jednotky. Jak již bylo zmíněno, další článek, který je od paní Simony Pacákové, se věnuje konsolidační vyhlášce státu. Podle této vyhlášky jsou povinny postupovat všechny obce, kraje, dobrovolné svazky obcí jako spravující účetní jednotka, poslat ministru financí seznam účetních jednotek patřících do dílčího konsolidačního celku státu. Tento seznam se musí poslat již do 15. ledna 2016. Tabulka slouží pro konsolidaci roku 2016 a patří tam samozřejmě i obchodní korporace. Důvodem konsolidace je fakt, že stát nevede účetnictví. Ano, u článku paní Pacákové na účetním portále naleznete návod na vyplnění tabulky. Do tabulky se zapisuje stav k 31. prosinci roku 2015. Pokud k tomuto datu údaje chybí nebo nebudou známé, bude se vycházet z hodnoty předcházející účetní závěrky. Tabulka je podobná tabulce, kterou jste již v minulosti vyplňovali. To, zda vaše účetní jednotka bude spadat do seznamu pro konsolidaci roku 2016, se dozvíte z tzv. Konsolidovaných jednotek státu, které jsou zahrnuty do konsolidačních celků státu, který bude zveřejněn do 10. února 2016. A za rok 2016 se to bude týkat i nevybraných účetních jednotek. Petro, musí někdo konsolidovat za rok 2015? Ano, výčet účetních jednotek, které musí konsolidovat za rok 2015, je uveden na stránkách Ministerstva financí a také na stránkách účetního portálu. Odkaz naleznete v článku paní Simony Pacákové nebo na účetním portále v sekci Informace generálního finančního ředitelství a ministerstev pod názvem Výčet konsolidovaných jednotek státu a dalších subjektů. Obecně se to týká účetních jednotek, které musí vést účetnictví v PAPu. Z aktualit vybíráme metodické doporučení pro územně samosprávné celky, které vydalo Ministerstvo vnitra České republiky. Toto metodické doporučení se věnuje aktuálním změnám v oblasti odměňování členů zastupitelstev od 1. ledna 2016.
Ano, změny vyplývají z nařízení vlády číslo 37 z roku 2003 sbírky. Novela zvyšuje o 3% odměny za výkon funkce uvolněným členům zastupitelstva a dále zvyšuje o 3% maximální částky, které lze poskytnout neuvolněným členům zastupitelstva. Nárokově se odměny zvyšují pouze uvolněným členům zastupitelstva a pro neuvolněné členy zastupitelstva zvýšení odměny je nenárokové. Zvyšuje se jen maximálně výše odměny za jednotlivé funkce. Upozorňuji, že se to týká odměn až za leden 2016. Na účetním portále v sekci přehledy části mzdová problematika jsou zavěšeny tabulky s měsíčními odměnami poskytovanými členům zastupitelstev obcí, krajů a hlavního města Prahy. Doporučujeme vám tyto odměny překontrolovat. Na auditech jsme v této oblasti našli nedostatky. Z dalších aktualit vybíráme novelu zákona o rozpočtovém určení daní. K této novele vám připravujeme přehlednou tabulku. Na závěr bychom vás rádi pozvali na naše konference, na které se již můžete přihlašovat. Konference pro veřejnou správu se koná 18. února 2016. Odborná konference ke mzdové problematice se letos bude konat v Olomouci a v Praze. Na konferenci se také již můžete přihlašovat. Konference v Olomouci je naplánovaná na čtvrtek 25. února 2016 a v Praze je naplánovaná na 29. února 2016. Každý účastník konference navíc získá tuto publikaci Průvodce mzdovou problematikou pro rok 2016. Pokud se na mzdovou konferenci přihlásíte do 15. ledna, získáte navíc zdarma 7 videoseminářů s paní inženýrkou Růženou Klímovou na rotovém nosiči. Jedná se například o nejžádanější videoseminář s názvem Změny v provádění srážek ze mzdy od 1. září 2015. Tímto vám děkujeme za pozornost. Naschledanou. S chutí do čtení. Naschledanou.